při svaté Margrétě, léta páně 1496. v Čechách, v kraji litoměřickém, lidé Adama Ploskovského, robot nepravých a vymyšlených nésti nemohouce, všichni jsou se zdvihli branou rukou proti svému pánu pro jeho krutost, podali se dobrovolně Daliboru skozojet, kterýž i přijal je ve svou moc a ochranu. A spolu s ním jsou vytáhli strestat bezpráví na sobě spáchaná, jakož i pomstít věrného druha Daliborova na tvrzi ploskovické hrdla zbaveného. Lidé chudí a nebozí, v těch časech k těžkým a bezprávným robotám poprvé donucovaní, přidávali se houfně k přátelům popraveného Zdeňka, jenž proti útisku brojíval, a k rytíři Daliborovi, kterýž jejich práva ochraňoval a za ně bojoval. Se proti útočníkům, spravedlivým hněvem naplněným, rytíř Adam Ploskovský v Dragonic poražen a k smrti zraněn jest. Sestra jeho Milada pak spasila se útěkem z hořící tvrze, aby hledala bratra svého i pomoc u přátel,
a úřadů zemských. Vladislav, nemoha bychu takového nechati bez trestu, zjednal dostatečnou moc do kraje litoměřického, aby skrotila pobouřené sedláky a Dalibora Jala. Uvězněn byl ve věži hradu Pražského, toho roku nově dostavěné, kteráž po něm až podnes Dalibor kousluje, a očekával dne, kdy se bude odpovídat svému králi, pánům a vladykům na plném soudě zemském.